Jen vážení diváci, vítám vás svého nového videa, tentokrát nebude opět ze hry Bones of Tales. Emulátor je Retro 2Me, odkaz na emulátor budete mít v popisku videa. A my jdeme pokračovat, když jsme skončili. Máme... Tak tady. Vyskoč na toho. Možná ne. Asi vynese. Ne, ne. Tak, pojď sem. Ne, ne, tyhle se musí... No. Já jsem říct, že se musí opatrně. Než. Teď, jo. Hop. To by vyšlo. A tak to seš ty, hop. Vždycky, vždycky přímo. No, ne. To je krtek. Hop, no, ne. Jo. To je. Čtyř potřebujeme, aby nám unikl jeden. Co udělal? Tak to ti nedaruju, kamaráde. Takhle ti to není. Jo, no to tak asi je. Strašně, ne. Strašně nebezpečný. Já nevím vůbec, co my tady musíme. Ale no tak, to nejde vůbec. No, tak je to dobrý. Jo. Myslím, jo. Ne. Ne, to se mělo stát. No to nějak se dostane nahoru. No tak nahoru. To jsme pokazili, no. A i když já tu... Moment, já mám plán. Já se tam nějak dostanu. No. Ne. Já prostě hupnu sem. Ne. Aha. To je vezmu pomocí kytek. Hop. Hop. Nemusí. Pojď. Jo. Jo, a je to. A můžeme jít do našeho portálu. Bude taky umění. Nápad. My se můžeme vlastně takhle pinknout a hop. A je to. Takže z dnešního videjka to je všechno. Dejte like, odběr, sdílejte to a naschledanou příště.